Dámy a pánové, pokud ve vás tahle hudba evokuje radost, štěstí, slunce, tak jste asi divní. Ale jestli ve vás tahle hudba evokuje smrt, nenávist a infarkt, tak jste to správně, protože hrajeme další díl Cat Mario, nebo další level Cat Mario. Co si teďka čtu, tak se hodně dobře umístila na seznamu nejlepších her na světě. Takže pokud si nepamatujete, kdy si jsem dělal první díl na toto, tam v tom prvním díle jsme udělali první level a teď uděláme další. Prostě si nějaký vybereme a uděláme ho, dejte je to stejně úplně jedno. Už jenom vidím, jak se mě začne zase vařit ta krev v žilách. Jestli jste sem právě přepli, tak ano, jsme tu zase zpátky s touto krásnou hrou, která byla udělána v malování, sponsored by Microsoft. Já se opřu a zapnu si hudbu, protože ta tomu samozřejmě dodává ty grády, že? Tak minulo jsme hráli tento a odemknuli se nám tyto dva, myslím, nebo já jsem potom možná hrál ještě sám tenhle. Ten si taky moc nepo... Já bych dal tenhle. Let's do this shit. Tak, spouhli jsme se zase se svojí krásnou, známou, nádhernou kočkou, kterou všichni nenávidí, včetně mě. Co se stane, když to vezmu? Já tomu moc nevěřím. Neměl jsem tomu věřit. Co dělá toto? Zdá se, že to je asi tlačítko na jednosměrný výtah jenom dolů. Takže to nebudeme brát. Tak, a kam se teď máme dostat? Asi sem, že? To mi chybělo toto. Ty to přesně mi chyběly. Takže nebereme, tady si dáme bacha na... Tak a jdeme dál. A co je tam, kam teďka? To neskočilo! Ajzl jeden, však jsem to mačkal tu šipku. Ještě jednou. Jsem zapomněl. A zatím jsme v klidu, zatím blícháme, zatím jsme v klidu. Teď už si na to dám pozor. Kam máme jít? Asi skočit dál, že? Jak tam jako mám doskočit? By musel být Superman. A ne tahle debilní kočka. A nebo byste se měli dostat asi nějak tam navrch, ne? Tak když se nám objeví tady toto... Ne. Shit. A jo, my možná máme vzít ten otazník, tam se nám objeví ještě jeden blok. Jo, možná je tu nějaká logika. Fuck. Skočit! Tak, už to dáme. Jako zatím jsme úplně v klidu, zatím se nám vůbec nevaří v krev v těle, ale super, jako super hra, to dokážu ocenit. Jo, vyhnul jsem se hvězdám, ty vás si taky zabijou. Shit. Ale každopádně ten blok se nám tam objevil, což je dobré. Fast, must be fast. Yes. Yes, a teď. Ještě jednou. Má tak bezvadné ovládání. Jo, to je asi rovné do... Ještě jednou, už mi to jsme dlouho nedělali. Tady jsme dlouho nebyli v této části, že? Are you fuck? Je minus 11, to je moje oblíbené číslo. To velikost mého penisu. Takže neskákat na ten poslední. Yes, yes. Tam už je checkpoint. Co s to mám asi přeskočit, že? Proč jsem si to myslel? A když jsme dlouho nebyli. Vůbec se nechci zabít, vůbec. Jsem zatím úplně v klidu, úplně jsem v klidu. A teď úplně do řiti až. Yes, jsme úplně do řiti. Tak, a teď se musíme dostat na to. A teď úplně za to, ne? Sem. Yes! Checkpoint! Checkpoint! Tak, a teď máme tam jít? Já tomu moc nevěřím. Asi ne.
Jsem v klidu. Já jsem v klidu, to na mě jde vidět. Já jsem kliďas, dokud se nenaseru. Fuck. Teď víme kam nalézt. Shit. Co dělá ten robot? Ten asi nebude hodný, že? Jo, spadni do díry, ano, máš recht. Teď asi jsem. Co to je? Co to bylo? Bacha, ty lentilky upgradeovali, už mají i dopravní prostředky. Co to je? Tomu nevěřím. Co to bylo? Trampolína, máme na ní skočit, asi ho jinak stále dostaneme, že? A nebo ji nebudeme věřit. Takže to není cheat. Ať už tam nedostaneme. Oni za hovno. Co tam dělají ty co to kurva bylo? Git. Ne. Když jsem se toho ani nedotkl. Stále v klidu a v pohodě. A jak se tam toho mám přesto dostat? Are you fucking kidding me? That's impossible! Tak, skočíme na tohoto ichtyla. Teď už se ho nesmíme dotknout. A jak se tam toho zbavíme? To jako skočíme prostě dál? Víc jsem se toho ani nedotkl. A tam už je cíl! Tak, ještě jednou, že? To nám vůbec nevadí. Shit, já na to zapomněl. Jsme úplně v klidu, pěkně se vydýcháme. Shit, do prdele, hovno. Kurva. What, to se dá fakt použít? To má tak blbé ovládání. Co se stane, když to zmačkne všechno na nás? Do prdele. Dej prostě skočit. Jak se toho máme zbavit, jako? Jak to mám přejít? Vysvětlete mi to někdo. Zabijeme tohoto. Uf. A nebo takhle, super. Teď že by, prosím, ať tam není nic. Jak to první. Yes! Teď se mi tu vyhodila nějaká reklama, ani hovno, kámo, ani hovno. Takže co by se stalo, kdyby se tuto hru hráli, to by jako je 3 hodiny v kuse. Stále to nemůžu úplně rozdýchat. Já jsem to zvládl, já jsem na sebe tak pyšný. Už vím, co se mi napíše na přijímačky na střední školu. Zvládl udělat 2 levely v Cat Mario. Má dobré fyzické zdraví. Jo, teda po té hře už ne, ale předtím měl. Dáme další level? Game of life before we got to go. He looked at me and said, I've pondered long, listening to Mother Nature's song.